Hele, tady tam jsou nějaké dveře. Kámo, ale tady jsme docela sešli z cesty. Mně přijde, že tady má cesta teda nevede, jako tak nějak. Čekej, to jsou nějaké prostě dveře, to nějaký cizí dům nebo tak něco úplně. Kámo, tu kliku asi někdo použil nebo tak. Nazdar. Pa, nazdar, co tady dělám, co to? No nevím, ale rád tě vidím jako takhle. Já tebe taky rád vidím, ale jak jsme se tady sakra objevili, netuším vůbec. Já taky nemám ponětí vůbec, ale řekněme, že bych se z tohoto divného místa nějakým způsobem dostal, hele. A nerad bych to chcípl, takže doufám, že se nám to podaří. Hele, tu je nějaký hopr, předtím než někam půjdeme, a jsou v něm jablka, tak vem si klidně dvě, já budu hodný, a vem si nějaký slovné spoušen, to bude zřejmě nějakou potvoru, která nás tu tady drží. Tady, no, ty hadry, co tady docela napitel, nepoužitelné, to si nemoc nevyužijeme. No a tady předpokládám, že jsou nějaké skříně ukrývání a budeme moct případně i okno zadělávat. Dobrá tedy, takže hele, budeme se muset asi rozdělit a najít cestu z tohoto divného místa, ale nevím, co tady může být, takže jo. Těžko říct, kámo, jdeme na to, hele, opatrně, já půjdu asi do nějakých dalších pokojů a snad, snad nic takového. Tam. Pozor, je tam nějaká příšera. Jo, tak rychle utečuju. Se radši rozsvícuj, kdyby náhodou byl nejhůř, hele. A bude to snad v pohodě, hele. Hele, já vůbec nevím, kam se dostal. Já jsem nějakém dalším pokoji, jsou tady nějaké různé. A tu je nějaká potvora, sakra, rychle zdrhám. A sakra, potvora. Hej, tam je nějaká Piggy nebo něco takového úplně. No. Viděl jsi to? Jo, viděl. Kde je ta Piggy? U mě, u koupelny. Čekaj, já jsem teďka za banerem a ona tu někde byla. Já se docela bojím upřímně. Jako tady je nějaká mrtvalá úplně. Tady má prostě vidím kostru. A já potřebuji se z tohoto místa dostat. Pomoc. Ona je tady u mě. Aua. Tak se tě nezabije. Pomoc. Uteč tam a úplně hodně zdrhní. Já půjdu, pokusím se nějak se tady postarat nebo na nějaké věci, které nám pomůžou. A já jsem umřel, sakra. Hele, mám železnou sekerku. Cože kámo, ty jsi úplně teď ohraničený, jo? Já jsem nějakým vězením. Dobře. Vypadá to, že jsem pod schodama. Teď to teď vypadá nějaký žalář, takže snad tě osvobodím nějakým způsobem, OK. Tak není to teďka, dneska tady rozhodně žádná sranda, ale bojím se, tyjo. Ta potvora nás může jednoduše dostat. Hele, teď kámo, jestli jsi naživu, tak se udržuj a já nějakým způsobem najdu snad cestu. Tak, abych tě osvobodil, nebo hele, tak. To, hele. Jsem se odleku stanu, sakra. Ale řeknu ti, že tady je nějaký kód. Jo? Protože jsem musel najít nějaký. Já jsem někde nějaké zahrádce, jsou to moje trenky, bílé trika pro mě a je to nějaká čestka. 1985 číslo. A hele, tady nějaké něco na čísla, tak počkat, co mě nezabije do té doby. 1985, rychle tam vlezu, OK. Zabiju tě, aha, taky dobrá cedulka. 9869. To bude asi kód, jak tě dostat ven? 1985, takže to bylo... Asi jo. 9869, OK. 9869, takže fajn. Snad nepotkám tu potvoru, když jo, tak na ní hodím to a zdrhnu. Doufám teda. Počkej, no tak počkej. Snad jo. To je nějaký ten... Nějaký paprsek, hej. A jej, alarm. Sakra. Točkej, takže 9869, pojď rychle ven. Jo. A patrně. Hele, vidíš, jsme zabarikadovaní, ale mám sekirku. Takže tohle už mám, ale musíme, jo, jsem to zničil. Ale musíme ještě najít ten klíč, abychom se tu dostali. Takže pozor na tu Piggy, protože tady to není žena sranda, hele. Hele, lednička, má tu bez něco dobrého? Jo, teď nás tu najde, ne? A zabije nás úplně. Hele, tady je mrkev. A netušíš, kde je teďka, když od tebe odcházela, jako takhle, ta Piggy? Hele, podle mě bude asi někde nahoře. Nahoře, jo, říkáš. Dobře, tak já ti budu věřit teda. Tak nějak obhlédnu ty prostory, asi máš pravdu. Hej, asi bude nahoře, počkej, to je fakt děsivé tady to místo úplně. Hele, to je ještě jedna sekirka, kdyby si chtěl, tak mám pro tebe, ale já si nedokážu zabít, protože ona podle mě bude nezabijetelná, ale... Ova. Co? Jsem spadnul. Jo, dobré, nezabila tě. To je totiž podstatné, tu je furt ten alarm, tyjo. Tím asi přivolávám, že? Zrovna, to je moc dobré. Jo. Já tady furt chodím dokola jako úplný blbec. Hej, já jsem se tě lekl, ty vole. No. Na, tady máš sekirku, vem si. Kdyby náhodou byla potřeba a zjistíme, musíme zjistit klíče ještě nahoře, tak je to docela jako složitý challenge, hele. Musíme se rozdělit a najít ty díly, hej. A nahoře tam se dá i do patra dostat nějak. Jak se tam dostanem? Ale... Nemáš tušení? Nejsou nějaký? Jak se tam dá dostat? Ale nevím. Hej, já se kouknu spodem, jestli něco náhodou není. Jasně. A dávej pozor, jestli najdeme tady Piggy, tak my budeme se osvobodit nějakým způsobem, asi zřejmě. Protože co vím, tak ten kód se dá zadat jenom zvenku. Je to tak, že? A Piggy! Kde? Tady už se nebude. Tady dole. Dobře, super, takže dole, tak je naháněj dole, ať mě nenaštíví tady, já musím najít nějaký ten kód, abychom se co dostali. Uh-oh. Tak, sakra, tam v těch dveřích je. Zdrhej, kámo, to je tohle, prostě zdrhej. Já prvo vznikám oknem, tam bych si měl na to zastavit, když tak nehodíme poušny. Uteč. Jo? Jo.
Nepůjde po nás, jo? Teďka. Snad teda. A, hele, dávej na to pozor. Musíme, jo, tam je. Já hodil jsem na ní slovnes. Teď je docela pomalá, ta Piggy. A ona může vyjít normálně přes banner? Ty, ale je zpomalená, teď to musíme využít. Honem, kámo. Pojď nahoru. Jo, už jdu, ona jde dole na zahradě, tak rychle najdeme nějaké klíče. Tady je nějaká ložnice, nějaké hadry, jo, tuto je klasická místnost, jasně. Není tu někde nějaký klíč nebo tak něco? Nebo vidím. Nějaké indicie, kde bychom něco našli? Co tu je tohle? Ten nějaký počítač, ale nic tady není. Kámo, tak najdeme, není nějaký kód, jak se odsud dostat. Hej, tady nahoru se dá nějak dostat, ale ne, já jsem to zadělal, sakra. Já jsem myslel, že tam nějak se dostanu někam a to na houby. To je sprcha, no tak tu zrovna ty dále nepotřebuju. Tady jsou nějaké ty skříně. Ta Piggy, nevím, jestli ještě furt dole nebo někde jinde, ale vím, že nahoře bylo ještě nějaké patro nahoru a nevím, jak se tam vůbec dostaneme, nebo jakým způsobem se tam dá dostat vůbec, hele. Fakt nemám tušení. A nevím, jestli lepší stín nebo to. Jinak zatím to vypadá docela v pohodě. Ha, tu je nějaká chodba. Jasně, jde skutečně nahoru, to jsem ještě nebyl. A tu jsou nějaké mrtvoly úplně. Oakwood planks. A to je tež nějaký kód, že musíme zadat. Jo, tady tohle cesta do koupelny, taková unikovka docela. Tam postavit. Pozor, tam, co tam mám? Jo, tam to mám postavit na zem, jasně. Aha, jo. Dobrý. 8-9-10-0, že by to byl kód o to, jak se dostat? Hej, počkej. Co? Neměla vlastně Piggy dceru. Jako nějaké prase? No. Já nevím, kámo, hej, ale... Vypadá to tak. Jako, rád bych odsud nějakým způsobem zdrhl, je to tady docela jako krvavé a nevím co všechno. Nevím, je to takové... Musím se odsud dostat, známe už kód, tak snad nás navštíví, jo, tady je to v pohodě. Já nevím, já se bojím, já tě nechám jít za te... Budeš první, ne? Jo, tak. Ona bude někde venku, hej, ona bude někde venku ještě, možná. Utečem rychle a myslím si, že by se nám to mohlo podařit, ale... Pojď. Tak jo, 8, 9, 10, honem, jde to tam? Jo, je to... Jakže to je? 8, 9, 10. 8... Zatím je to clear area. Je to, honem, zdrhám. Jo. Teď. Super. Ne, my jsme nějaké zahrádce nebo tak? My jsme ještě od něj neutekli, nebo jo? Nevím, kde to jsme? Teleport to game lobby. Jo, myslím, že odsud utečem, ale nechápu tady tenhle sklep, mě to tady zajímá. Co... Ah, ty pytle! Kámo, já jsem se tak lekl. Já jsem se tě taky lekl. Dopr. Hej, to je strašná hororovka, normálně. Já nevím, jestli takhle vždy můžeme utéct, nebo ještě tady třeba něco vyřešit, nebo tak. Jako je tam teleport, tu game lobby, ale já se obávám, že mi to třeba portne k té Piggy, ale video game news, jasně, to nějaký... Nadšenec. Jinak, kdybyste si chtěli zahrát tuhle mapu, máte v popisku videa, jo, jenom tak jako řeknu. A asi jsou co dá teda utéct, hej, co tohle vůbec je na útěk? Já tam skáču! Jo. Asi jsme utekli, jo, play, jo. Jo. Jo, kámo, asi jsme utekli, super, tohle už asi nějaká místnost bezpečí, takže pá, pohodička. Nevyhráli jsme. Jak nevyhráli, kámo, jsme kde? to já nevím, ale no, podle mě se nevyhráli. Jako nejsme ven z baráku, tam nejsme tam, kde jsme přicházeli, to je pravda. Tak musíme dát play. Počkat, ale my jsme znovu v tom, tak to musíme ještě jednou utéct. Asi jo. Dobře, tak to už asi zvládneme, ne? Ty kody budou asi hodně stejné, předpokládám. Bacha. Tybo, rychle utíkej, no jasně, kody, jedu nahoru. Sakra, ona jde po nás úplně, že? Jo, ne, ona šla někam jinam. Ne. Ona jde za mnou. Ne, dobře, ona jde po mně, kamo, ne. Počkej, půjde tady nahoru, jestli ano, tak já odskočím. Jo, ona jde po mně, rychle utíkám, 8, 9, 10, rychle. 8, 9, 10, já zdrhám. Co ty, kámo, utekl jsi? Zdrhám, dobrý. Dobrý, ty vypadal ze země úplně, hustý, hej, dobře jsi to dál. Tak moment, jestli tam to není ta správná cesta, tak budeme muset najít ještě nějakou jináčí z této mapy normálně. Není to tak jednoduché, jak jsme předpokládali, tak musím se tady pořádně podívat. Co tady tohle vůbec je? Tu jsou nějaké item framy, tři takové item framy. Na které bychom mohli nějakým způsobem naplnit, dobře. Porozhledáme se tady po té mapě, protože to není jen takové, hele. Jako, měsíc nám tady krásně svítí úplně, děsivě. Tady nějaká věc úplně. Nevím, projdeme to tady pořádně. Možná jsme něco vynechali, nějakou místnost nebo tak něco tajného, víš? Já bych tomu tak jako nedoufal, že to takhle jednoduché bude teda. Tak co, kámo, už jsi něco našel? Hele, ne, ale koukám tady kolem, ale kdyby to mohlo být nějaký zdi. Jako, že bychom tak nějak jako v nějak plotě byla nějaká díra, teoreticky? Tak právě, anebo mě tam bylo něco, co by šlo zbyt víc. Jasné, hej, tak to testujem. Máme jako docela dost času, teď po nás ta Piggy snad nejde, takže jako asi v pohodě. Počkej, tady, hej kámo, našel jsem to, to bylo přesně za tou mapu, vidíš to? Oni jsme trolili, že tady je cesta ven, teleportu game lobby, přitom ten východ byl zatím normálně. Takže tu je výtah, tak pojď do výtahu se mnou, ať to jednou použijem, co když to má malo ten energie. Tak jo, jdu na to, jo, já to zmáčknu, jo, neboj se toho. Ne. Dobře, jdu na to. Kamo, jsme asi tady, jo, hej, dívej, to doma otevřelo, to je výtah do toho baráku jejího úplně. A jo, počkej,
Otevřu ty dveře. Jo! A, tam je, sakra, utíkej, hochu, utíkej, a co pryč? Teď. A 7 hodin později. Asi jsme už utekli dostatečně daleko, že kámo? Jo, asi jo, hele. Takže jo, pokud se vám dnešní video z této Piggy v Minecraftu líbilo, rozhodně se budete nalajkovat či sdělení a my se tady společně s váma s Holky Petíkem již loučíme, tak zatím tedy ahoj! Čus! Hej, a ty jsi teď dobře zabugovaný a děsivej teda upřímně. Ty taky, ale trošku. To máš nějaké vibrační lodě, ne úplně? No, jako jsou tady menší vlnky, takže asi jo, no. Jasný, tak jo, jdeme radši co nejdál, teda abychom z těchto nějakých divných hvězd žili pryč. Nope. Tak, co ty jsi myslíš, loďku, ty pitomče, hej, pojď sem. Hej se. Lol, tam už je nějaká pevnina, tak tam můžeme doplout. Tak já jsem přijeď, hochu, přijeď pro mě. Já tam plavat jako. Tak jo. Mám jako plavat celé sám, si děláš srandu. Lol, tam je chodící strom, no tak tam asi nechceme. Tak jedněkam jinam, tam je nějaký chodící. Hey, jedem za stromem. Ty potom jsou dva chodící stromy, mě zabijou, hochu. Takže jo, radši se vidíte, krásně, čaute, ahoj. Čau. No, není ten Holky Petík vůl. Fuck off! I'm a Trumpster, motherfucker.